A proč neuděláme mimořádnou schůzi na zmrazení platů politiků, jak jsem to navrhl? Proč poslanci a senátoři budou mít o 5,5 tisíce korun měsíčně navíc? Z jakého titulu? Co to je za drzost? Nestydíte se? 6% navíc? Za co? Za to, že máte celé léto prázdniny? Za to, že se producirujete před kamerami? Co jste udělali pro ty lidi? Konkrétně? Chodte příkladem. Zmrazte si platy. Ne, to nechcete, takovou schůzi. Ale schůzi obečve, abyste tam znovu lhali, to chcete. Takže já budu navrhovat tu mimořádnou schůzi, aby lidi viděli, a vy to nechcete dát ani na program. Takže já požádám, a uvidím, jak naši poslanci se k tomu postaví, aby byla mimořádná schůze na zmrazení platu. To se vám nechce, co?